Bezemek, Tomáš, Kretík. Jo, co nejvíc bokem, jak se říká. Hodně štěstí, kluci. Učíte si. Thank you.
se startovním číslem 115, celkově 8. místo v historicích, Honza Bezemek, Tomáš Kretík, Škoda 130L, první místo v kategorii E1. Gratulujeme, no tak to je paráda, kategorie E1. Tady předáváme poháry a já se samozřejmě zeptám, jak to dneska jelo, jako na sněhu. Jelo to parádě, no? Občas byl i sníh, no a bylo to fakt krásná, těžká, náročná, podmínky, ale... Máte k tý kopný takový jako opravdu srdečný vztah, jak považujete to jako za takový ten zlatý grál těch rally u nás? No, já tady jedu poprvé, takže... Řekl bych, že jo, to je fakt super. Náročný, těžký, opravdu rally. A úplně bobry už tady padlo několikrát, že kopná je snad nejde asi číslo z toho nás. No, tak to asi jo, to je fakt. Startovní číslo 115, Honza Bezemek, Tomáš Kretík. 130L, v tuhle chvíli.